jsem zpátky. Hello, kdo je zpět? Upřímně, já jsem teďka jako fakt strašně dlouho zase na YouTube nenatáčela, což jste si mohli všimnout, že jo? Ale prostě nový rok, nový já a řekla jsem si, že bych ten YouTube mohla nějak obnovit a točit pro vás jako nějaký vlogísky, nějaký videjka, prostě cokoliv, protože mě strašně baví si s náma vlastně povídat. A jakoby vím, že mi i hodně lidí psalo, jestli zase jako na YouTube natáčet budu nebo tak. A já jsem si řekla, jakoby proč ne? Protože jako některý to baví se na to dívat, mě to strašně baví natáčet a takhle. A prostě jsem si řekla, tak to natočím, zkusím, vydám a uvidím. Takže jsem se rozhodla pro vás natočit vlogísek. Je to vlastně jakoby takové jako první videjko v tomhle roce, protože je vlastně 2. ledna a řekla jsem si, že to prostě pro vás jakoby natočím. Nevím, z kolika dnů se tenhle vlog bude jakoby skládat, ale prostě co půjde, to natočím, ať je to aspoň jako co nejvíc zajímavý. Ale taky bych chtěla říct, že jakoby prostě bych chtěla, aby ty videa byly jakoby fakt jako reální, aby to nebylo takový jako, že se jako upravím a prostě takovej ten jako růžovoučkej živoutek, že prostě fakt vám chci jako ukazovat tu realitu. A to si myslím, že jako v dnešní době je strašně důležitý, jo? Takže furt říkám, takže let's go na můj první vlogísek v roce 2026. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. My jsme teďka došli domů a já vám pak natočím haulíček, jo, tady jsem si koupila i takový plátno na vision board, jakoby vím, že by si to mělo dělat před novým rokem, ale já jsem to nestihla a prostě chci si ji udělat, jo, takže nikdy není pozdě, pokud něco chcete, ano, takže teď se to vám rozbila, jo, takže jsem si koupila i takovou desku a natočím vám haulíček, takže... Juhuhu. Takže máme tady ten haulíček. První, co jsem si koupila v Actionu, je teda tady to plátno, deska, prostě chci si na tom dělat vision board, takže tak. Pak tady tyhle zapalovače mají reálně, myslím, za 25 korun, no prostě do 30 korun v Actionu a za mě je to fakt jako topovka, takže zásoby se hodí. A hlavně se mi líbí, jak mají různé barvy, jo, modrá, zelená a červená. No a teď samozřejmě nesmělo chybět oblečení, mají mega slevy. Já teda jakoby jsem v tom obchodě jako skoro furt, jo, takže nakupuju tak jako průběžně, že to pro mě nebylo nějaký jako wow slevy. Ale sehnala jsem v New Yorku tady tyhle tepláky. Já jsem strašně dlouho sháněla tepláky, které to mají dole takhle úzký. Mně se jako líbí takový ty zvonový, ale když si to vezmu ven, tak je mám prostě mokrý, špinavý tady v tom počasí na nic. Takže tady s tímhle. A stály 200 pade, jo, a vypadají takhle. A jsou fakt hezunký, jako fakt se mi mega moc líbily. No a potom v H&M jsem si koupila tady tenhle svetřík, ten stál 189. Je takový jako strašně lehonkej a strašně se mi líbil. Já nevím, co všechno tam vidíte, ale prostě je takovej. A je takový jako oversize. No a potom jsem si koupila tady tyhle šaty z H&M taky. Ty stály 279 korun. A oni jsou takový jako fakt mega hezunký, slušivý, jo, takhle to asi jako nepoznáte, já vám tady když tak pak hodím fotku, nevím, jestli jsem se v nich fotila, ale mají takový jako vystužený ramena a takový jako prostě fakt slušivý a mega mi sedly, takže jsem si řekla, ty beru, protože málo který šaty mi sedí, jo, takže tak to neuvidíte. Koukejte, jak velký balíček mi došel na spolupráci, jo, to jako jsem to nemohla pomalu ani unést a je to extrémně velký a teďka půjdu natáčet video. To je jakoby takový ty nedoručený balíčky, nebo chápeme se takový ty jako, jak se tomu říká,
ztracený balíčky, nevím prostě, ale jako jsem mega zvědavá, co tam bude, jo, to je jeden velký balík a v tom jsou, už nemůžu, malý balíčky, takže jsem na to zvědavá. Takže já teďka jedu na nechty, jsem úplně promrzla, protože jsem musela oškrabat celý auto, jak je to namrzlý, takže šílenost, jako tohle je vlastně moje první zima, co mám prostě řidičáka auto, šílenost. Takže tak, teďka jedu právě na nechty a jako upřímně nevím ještě, jaký si udělám, protože teďka mám klasickou jakoby Francii, a ne, jestli nám šlo jako vidět. Ale už mám jakoby odrosty, takže už je to potřeba. No a já mám vybraný jako buď takový, ono to asi nejde vidět, no. Prostě jakoby růžový a tady by byla mašlička, nebo klasický zase Francii, a nebo jakoby ombre, no, takže nejsem úplně člověk, který by si dělal nějaký úplně výrazný nechty. Takže nevím a uvidím, co vůbec vymyslím. Právě přemýšlím, jestli si udělat takový jako ombre, nebo takovýhle růžovoučky a tady mašličku, anebo klasickou zase jako Francii, ale s jiným tvarem, no. Já jsem teďka došla domů z nechtíčku, já jsem z nich úplně jako fakt nadšená. Prostě já miluji mít udělané nechty, protože mně přijde, že ta ruka vypadá jako mnohem líp, prostě ženské. Chápeme se. No a teďka jdu uklízet. Jo, juchu. Jakoby mně přijde, že furt toho mám strašně moc, chci si udělat tu vision board, chci prostě si uklidit, já furt tady jenom melu, ale já už jdu na to, takže teďka si půjdu odstrojit vlastně ten svůj stromeček, tady tenhle, jo, tady tenhle. Nepřiblížím, mám to. Takže si odstrojím stromeček a chci si aj jakoby převlít postel, protože je to moc už vánoční a Vánoce už nejsou. Takže toho mám jako hodně a let's go. Já tak nesnáším to motání. Oh no. I'm wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Víte, co vždycky miluju, když si prostě uklízím pokoj a hej, tady mi svítí slunko, když si vždycky uklízím pokoj a něco najdu. A já jsem teďka našla tady tuhle věcičku, to je jakoby na běhání, když jdete běhat. A že si to takhle dáte jako kolem pasu a... Já jsem úplně zapomněla na to, že to mám, takže tohle mě motivovalo opět jít zase běhat, jo, takže říkám takže, ale brzy mě určitě uvidíte běhat tady s touhle věcičkou. Já jsem šla jednou běhat a prostě držet ten mobil v ruce, protože do těch legín, nebo do těch kratěsů, co jsem měla, jsem prostě ten telefon nedala, že? Takže tohle je fakt jako skvělá věcička, asi si radši někde nechám, abych viděla, že ho vlastně mám a nezapomněla jsem na ně zase. Tak teď jsem zvědavá, jestli to... Oh. Jestli to... Jestli to rupne, tak skvělý. Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you
Mě už to nebaví. Mě třeba zajímalo, jak prostě povlíkáte jakoby peřinu, protože já to jako nedokážu povlíct takhle normálně, ale já si to vždycky takhle vezmu, obrátím si to jakoby na ruby, že si jakoby najdu takhle konce. Tak. Teďka si chytnu jakoby ty dva konce té duchny. Tak. A prostě to tam normálně takhle dám. Tada! Přijde mi to lepší, než to jakoby cpat do té peřiny prostě a nevím, no. Já jsem teďka po sprše a zrovna tady pro vás vydávám na Instagram videjko. No a já už mám jakoby po úklidu, jediný, co jsem nestihla, skříň a kosmetický stoleček, ale ten kosmetický přemýšlím, že možná natočím o tom jakoby samostatný video. Jinak jakoby víceméně všechno mám, takže jsem do sebe velmi pyšná. No a jsem fakt jako úplně káo. Takže se mějte krásně, budu se na vás těšit u dalšího vlogísku, posílám moc lásky a bye bye. Pa, pa.